chce výbavu od babi přeměřit. Jo, nebo babi. Že? Potřebujeme výbavu. Tati, přibrzděte nám tady. Máš tu tam máš šibačku, Štěpí. Kde? U babi. Andriko, to má vařečku. Počkej, Sonio. Utekla. Jo, jde hodit do kostela. Já jsem pamat. On tam jde hodit peníze. Tak jsem lato. Tady, tady. Tady, prosím. Než já tady tady jdu. Ano, to je ono. Máš konečku, ne, zas? No, už to dáváme na den, toto. Dobrý. Tady je Fabio, ne? Pomalu, Hendriko. Malý. Filino, malý. Dva. Tak, hodí, hodí do provodí. Je to škoda. A tady tetu, tetu. To vyčítí. Už tady byl pátý rok, aj to. Víš, co jsem si koupil. Víš, ale padej. Mě to mi nevyhadí. Já jsem těhotná. Pokud chceš, tak já tě nejdu hodit. Nic jenom nejde, to bude to bolet. Počkej. A nedávej za hodinky, nebo máš pohodníka. To je fronta, to je co? Pořádně, jo? Tak jsme tě překvapili. Tak jdeme do toho, jak je zdravá. Ahoj. Čau. Čau, já jsem překvapený. Ahoj. Dej ty pořádně. Já nemám být hoj, hoj. Čau, Luboši. Ahoj. Půjdeš na YouTube. Jo? Tak kluci, na zdraví na ty svátky. Vy čeho to máte? Na zdraví. Na zdravíčko. Na zdraví. Ahoj. Ahoj, na zdraví. Čau. Čau. Buďte zdraví. Říkal jsem, nikdo nechodí. Ješu kačivý sávil, od tej mám onu žádil. Šalinali, nali, nali, šalinali, onu žádil. Většina mám také, užádí mali parky, aj šalinali, šalinali. Šalinali,
každý by sávil, on by má onu žádný. Šalinali, nali, nali, šalinali, on by žádný. Většina laban také, už žádný bary parky, aj šalinali, šalinali. Počkej, už jste dal takovou. Jsem ji neviděl. Tyhle. Ani tátu jsem neviděl. Tam dostanu vynadávku. To vyžedu. To je máma, to je kamoška moje. To je bábina. Já myslel, že už přijdete ráno, ty vole, s kukama. Od 8 hodin už to chodí ke mně. Tepanačka! Kuloček! Na naňu! Dávajte malý tetě! Tetě se dávají malý! Tetička malý! Malou? Tak malý dejte, pojďte na to! Já jsem malý! Endriko, teď se dává malý. Tak pojď se na to. Mario, jsme tu zas. Za nás hodin. No zále, mi se nezajímá. Ale mámo! Hodí do provodí, dejte mi. Je 12 hodin. Jistou, jsme na to zvládli. Pane, tohle když vidíš, tak to je samo. Ani pračky nepotřebuješ. Maj pravdu. Pojďme se na to.
Let's
Pořádně pičo. Dobře, drž se ale. Drž se, jo? Dobrý, prosím tě, drž se. A ty nejsi sám. Pojď se na to. Dali jsi to.